Ahoj, v tomhle videu se podíváme na to, jak dělat YouTube videa. Něco málo si řekneme k tomu, jak má video vypadat a co tam vlastně říkat. A pak se podíváme hlavně na to, jak ho nahrát na YouTube a jak mu udělat thumbnail. Takže začínáme s nějakým nápadem. To video může řešit nějaký problém. Například tohle video řeší problém, jak nahrávat videa na YouTube. Takže OK, máme nápad, super. Teďka bychom měli mít těchto 7 bodů ve videích. Hook, to je nějaký začátek. Někde, kde uděláte slib, co se ty lidi dozví, nebo nějaký zaujmete a tím prodáte to, že se mají dívat na to video. Pokud je nezaujmete na začátku, oni kliknou na jiný video a přijdete o diváky a celá ta další práce, co jste tady dělali s videem, je zbytečná. Takže zaměřte se na hook. Někdy dělám to, že nahraju video a potom udělám ten hook, ten začátek nakonec, kde řeknu to, co se dozví. Potom dám pozdrav, kde se představím. Čau, já jsem Kristian Čanca, pomáhám lidem s marketingem na internetu a s investováním do nemovitostí. Pak dám nějaký call to action, třeba dejte like a odběr, jestli chcete víc takových videí. A pokud budete chtít pomoct s čímkoliv, o čem tady budu dneska mluvit, tak běžte na odkaz v popisku videa. Tam najdete možnost rezervovat si placenou konzultaci se mnou nebo s mým týmem, kde vám pomůžeme s tím, co právě potřebujete. Tato konzultace stojí 1700 Kč za 30 minut. Ale pro diváky tohoto YouTube kanálu máme speciální akci a můžete získat tuto konzultaci pouze za 970 Kč. Takže jestli máte zájem, tak klikněte na odkaz v popisku, otevře se vám tato stránka. Tady si vyberte datum, vyberte si čas, kdy chcete mluvit se mnou nebo mým týmem, tady vyplňte jméno, příjmení, e-mail, telefon, napište nám tady, s čím vám máme pomoct a tady už vyplníte čísla platební karty, zaplatíte a dáte schedule meeting. Tím máte zarezervovaný tento čas, který jste si zvolili. Tak paráda. No, skutečně to můžete udělat, ale tady jsem jen ukazoval, co je to call to action, jakoby výzva k akci. Pak je tady intro, nějaká otázka. Takže říkali jste si někdy, že využijete YouTube k tomu, abyste se dostali k vašim zákazníkům a abyste jim pomohli řešit jejich problémy, anebo jen chcete sdílet se světem něco, anebo si chcete vybudovat osobní značku a víte, že vaši zákazníci jsou na YouTube a nevíte, jak ho využít, tak v tomto videu se podíváme na to, jak dělat videa a jak ho potom přidat na YouTube. Tak jo, tohle byla ta otázka. Tak teďka je tělo, kde už jdeme na to, co je obsahem toho videa. A pak nakonec dám shrnutí. Tak jo, teďka jsme si ukázali, jak se vytváří thumbnaily a jak se nahrávají videa na YouTube. A nahoře nakonec zase call to action, takže výzva k akci. Dejte like a odběr, jestli chcete víc takových videí. Napište mi do komentáře, co si o tom myslíte. A jestli chcete s něčím pomoct, nebo abychom něco udělali za vás, tak níže v odkazu pod videem si můžete rezervovat hovor a zase zmíním to, co předtím. Jo, OK, takže teďka už to jdeme nahrát. Takže jdu na youtube.com, tady se přihlásím Gmailem. Jestli nemám Gmail, založím si Gmail. Potom se přihlásím a dám vytvořit YouTube kanál. Když tak si na YouTube najdete, jak vytvořit YouTube kanál a až ho budete mít hotový a nastavený, tak budeme přidat video. Takže teďka už počítám s tím, že máte vytvořený YouTube kanál, máte tady nějaký název, máte tady co komu s čím pomáháte, máte tady fotku a pak tady nahoře vpravo můžete už dát vytvořit video. Takže kliknu vytvořit a dám nahrát video. Tady teď vyberu soubory, vyberu tady z počítače to video. Tak dám nějaký název, který zaujme pozornost a řekne, o čem je to video. Takže třeba jak nahrát obrazovku na počítači zdarma. Návod na záznam obrazovky. Tak, pak tady dám nějaký popisek, takže co se ty lidi dozví. Pak tady dám otázky. Rezervujte si konzultaci a skopíruju tam ten odkaz na konzultaci. Tak, pak tady dám nějakou miniaturu. Něco, co ty lidi uvidí na tom YouTube, takový ten náhledový obrázek. Takže já si jdu do Canvy a udělám si ho v Canvě. Canva.com. To je program na tvorbu grafiky pro začátečníky. Nemusíte na to umět programovat, je to zdarma. Já už mám teda placenou verzi, ale na začátku to zvládnete v pohodě zdarma. Takže YouTube, thumbnail si tady napíšu. Jo, tady vlastně mi to už nabízí. Příspěvek na Instagramu, miniatura na YouTube. Tak, tady si vezmu nějakou šablonu. A tady už mi to nabízí spousty šablon, který můžeme využít. Takže vezmu tohle a tady už je nějaký benefit. Jo? Takže třeba jak udělat thumbnail a nahrát. Takže třeba jak nahrát video na YouTube a udělat thumbnail. Jo, takže to je třeba pro tohle video. Tady sem si dám svou fotku, to si zase z počítače něco tady. To se vyfotím na telefon, dám si to do počítače a pak si to přenesu do Canvy tím, že si tady dám nahrajte soubory. Já už tady nějaké svoje fotky mám, takže si jenom vyberu. Jo, takže tady jsem si vzal svůj obrázek, dám ho místo tohohle týpka. Pak je tady odstraňovač pozadí, to je v té placené verzi, takže vy to nějak uděláte bez toho. Nebo se vyfotíte u bílé stěny, nebo u tmavé. Paráda. Tak mám to, teďka dám stáhnout, PNG, stáhnout. Teď si ještě udělám další. Jo, takhle si to můžu skopírovat a teď už tady dám testování
mám tady plus a jo, takhle, když mám třeba tu ruku před tím a chci si dát za to, tak dám vrstva, odeslat na pozadí a mám to tady, takže já si tady stáhnu zase teďka jenom 14, 15, 16, když už mám těch kopií víc. Stáhnout, tady si vyberu 14, 15, 16, stáhnout. Tady ve stažených souborech si to extrahuju, ono to bylo v zipu. Extrahovat vše a teď už můžu tady sem nahrát, můžu přidat ty obrázky, takže jeden, druhý, třetí. Jo, a YouTube to bude testovat a ten, který bude mít největší proklikovost, tak ten bude používat nadále. Jestli můžu vytvořit ještě playlist, takže nový playlist, jak dělat videa, vytvořit, tady je to veřejné, hotovo. Tak, teďka není to určené dětem, protože to není obsah primárně pro děti. A co tady ještě můžu? Ještě tady jsou ty štítky, ty tagy, takže jak nahrát obrazovku, jak dělat video, YouTube video, jak nahrát prezentaci na PC. Jo, takže takhle nic mě už teďka nenapadá, dám další a veřejné a publikovat. Paráda, mám video hotový. Takže teď jsme si řekli, jak nahrát video na YouTube, jakých 7 kroků má mít to video, jak udělat thumbnail. Doufám, že to pomohlo. Dejte like a odběr, jestli se vám to líbilo a jestli vám to pomohlo. Jestli chcete víc takových videí, tak mi napište do komentáře, které videa mám natočit jako příští. A pokud chcete, abych něco z toho udělal za vás, nebo aby jsme třeba vám spravovali celý YouTube, vytvářeli videa, nebo cokoliv, tak pojďte na odkaz tady, který je v popisku pod videem. Tady si můžete vybrat čas konzultace, kdy chcete a máme to se slevou, jak jsem říkal, místo 1700 za 30 minut. Pro vás platí cena jenom 970, takže vyberete čas, tady vyplňte jméno, příjmení, tady už platební kartu, dejte naplánovat meeting a tady vpravo dole a můžeme se potkat takhle na videohovoru a rádi vám pomůžeme s online marketingem, s videama, s YouTubem nebo cokoliv potřebujete ohledně takhle online. Děláme webovky, děláme pro lidi třeba online kurzy, takže věřím, že vám se spoustou věcí dokážeme pomoct a urychlit tu cestu a možná vám pomůžeme i vydělat víc peněz pomocí online marketingu, online reklamy na Facebooku, na YouTube, na Google. Zatím se mějte, čau.